Vládní koalice se zmítá v krizi. Takové množství afér v krátké době za sebou snad ještě nepamatujeme. Navíc vycházejících ze stran, které se označují jako partnerské. Je to rozklad české politiky a rozklad českého státu. Právě takovou analýzu v těchto dnech zpracovává politoložka Vladimíra Dvořáková. Stát podle ní přestává fungovat. Politika se smrskla na přestřelky o tom, kdo na koho co ví. Což jsou praktiky mafiánské? Kde jsou příčiny a co s tím? Debatujte o tom právě s Vladimírou Dvořákovou v dnešní Hyde Parku. Dobrý večer. Paní Dvořáková, dobrý večer i vám. Díky, že jste přišla, že se budete věnovat našim divákům. Dlouho si o vás píšou, to je taky pravda, tak řada z nich je ráda, že jste sem mezi nás přišla. Tak pojďme na to, pojďme na tu studii, protože Vladimíra Dvořáková v té své studii rozkládání státu, tak se skutečně jmenuje, mluvit o diagnóze. No ale nakonec zjistila, že vlastně má problém už s anamnézou. Proto chtěla nejdřív shrnout problémy českého státu. Český stát nefunguje, je jen hadrem v rukou politiků, nástrojem mocenských bojů, tvrdí Vladimíra Dvořáková a pálí dál. Ústavu si každý vykládá, jak chce, protože ji nikdo vlastně nečte a nikdo se jí neřídí. Místo hledání kompromisu se snažíme najít nepřítele a porazit ho. Umět se dohodnout se u nás nenosí. Kompromis se totiž špatně prodává. Média chtějí vítěze a poraženého. Navíc na ně tlačí politici. Společnost není v dobrém stavu, protože neví, co vlastně od svých politiků chce. Problémů je milion, jako vždycky, ale ty některé jsou specifické dnešní. Já bych řekl, že jsou dány tím, že zmizela politika a projevuje se to tím, že politika se dnes odehrává pouze v kauzách. Podle Hájka politické kauzy vytváří média a z parlamentu, politických stran a ústavního soudu zbyly jen kulisy. K tomu přidává, že nezmizela jen politika. Suverénní stát už nemáme. Tak samozřejmě nefunguje. Ano, nefunguje a je to důsledkem toho, že v celé Evropě, nejen u nás, je obrovský tlak na odstátnění státu. Až lidé budou vědět, co vlastně chtějí, jestli mírnou diktaturu, nebo mírnou soft totalitu, nebo demokracii západní, nebo demokracii ruského putinovského typu, pak by to bylo asi jednodušší, ale to je úkol na desetiletí, a lidé nejsou trpěliví. Podle Mitrofanova by byla nejlepší sociálně tržní ekonomika. Češi mají totiž jedno společné, touhu po jistotách. Otázkou je, co dál. Petr Hájek tvrdí, že je nutné dát věcem volný průběh a lidé začnou jednat přirozeně. Já si myslím, že na výročí bolševické revoluce z té výročí v roce 2017 bychom mohli udělat nějaký zásadní krok obratu k lepšímu. A kdo by si měl za současnou situaci sypat popel na hlavu? Politici? Politici nejsou výsadkem zmarzu. To jsou lidé, kteří vzešli z této společnosti a které notabene ti lidé nakonec do těch parlamentů volili. Takže já nemůžu to břímě odpovědnosti jaksi sundat z lidí obecně. To všechno, co máme, to všechno jsme se vytvořili sami. Říká Alexandr Mitrofanov. Komentáře Vladimíry Dvořákové uslyšíte právě v dnešním Hyde Parku. Závisí hodně na vás, na co se budete ptát. Kontakty pro posílání otázek nejlépe najdete na našem webu. Připomínám www.hydeparkčt24.cz, kde jsou i plusové, minusové body pro ohodnocení Vladimíry Dvořákové a stejně tak palce pro podpoření některé otázky, aby se spíše do našeho vysílání dostala. Tak paní Dvořáková, pojďme na to. Ta první otázka je na chatu. Ukážeme si ji. Pokud si ukážeme tedy, Martin David se ptá, nejví se vám kauza VV jako připravená lest na Víta Bártu, který podcenil rizika vysoké politiky i své kolegy, vytušil jeho slabou stránku s půjčováním peněz a pak toho takto zneužil. ODS se zbaví těch, kteří jim stáli v cestě a skandály ODS budou zameteny. Jako snažit se odpovědět jednoznačně, já samozřejmě nevím, jak dalece tam to mohlo být, řekněme, nějakým způsobem uměle vytvářeno, aby se zbavili Víta Bárty. Samozřejmě se spekuluje o tom, že otázka v momentě, kdy se omezily ty a výstavby dálnic a podobně, přichází se o miliony, možná miliardy pro určité firmy nebo možná i pro určité skupiny, které mohou být spjaty s politikou. Ale já bych se nechtěla dostat do těchto konspirativních úvah. Já bych chtěla říct jednu věc. Tady je podstatné, jak se ta politika hraje. A jestliže politik, který je vrcholným politikem, je ministrem, je ve své podstatě de facto předsedou strany, řídí určitou stranu, se pohybuje tím způsobem, že někomu poskytuje 170 tisíc obálce a je ze strany, která říká, že vše bude jasné a transparentní,
tak prostě je to směšné. To není možné, to prostě není možné, aby takovýmhle způsobem fungoval. Já jsem tady říkala kolegům, když já jsem si půjčovala s bratrem peníze, tak jsme si to vždycky posílili z účtu na účet a ještě jsme si to podepsali. A to není o tom, že bych teda nevěřila svému bratrovi a nešlo samozřejmě o 170 tisíc, ty částky byly mnohem menší, ale protože to je běžné. A jestliže vrcholný politik, na kterýho je velká kontrola, tak přece nemůže běhat s obálkama po Praze a někomu je jen tak mírnik styrnik zdávat. To prostě je naprosto nepřirozené. Takže to, že to je hra, mocenská hra, a že to je hra, která je skutečně mezi nejrůznějšíma skupinama, a už to nejde o politickou hru, a já jsem naznačovala vlastně v té knize, že už to jsou opravdu praktiky, které odpovídají spíše mafiánským způsobům komunikace, co kdo na koho má, jak ho může vydírat, tak to je ten největší problém, ale není to nový problém. Vzpomeňme si na volbu prezidenta. Vzpomeňme si, co jí doprovázelo. To není nový fenomén, že se zde hovoří o vydírání, že se zde hovoří o korupci, že se zde hovoří o zastrašování. Přesto ten začátek té Martinovy otázky. Je to naše politika, že se vymýšlejí, a můžeme klidně odhlednout i od tohoto, ale je naše politika i o tom, že se vymýšlejí lsti na soupeře, jak je vidět možná i na partnera, aby byl nějakým způsobem znemožněn? Tak jako samozřejmě já mám obavy, že tohle to je ta praxe. Se zjišťuju, jaké jsou informace, jaké mám informace, na koho, a opět připomenu třeba kauzu Morava. Na koho získám informace, koho můžu vydírat, a v určitém momentě, kdy on se dostane do situace, kdy něco chce dělat, tak já to prostě použiju. Ale tohle to je problém, že prostě pokud ti politici budou čistí, tak to mě nemohu použít. Já může si někdo něco vyspekulovat, ale tady je jednoznačně potvrzeno, že tedy Vít Bárta někde chodil ze 170 tisíci, který prostě takhle někomu půjčil. To si prostě politik nemůže dovolit, stejně tak, jako když připomnu pana Čunka, skutečnost, že 500 000 nesl v igelice do banky, je něco, co prostě, ať už se rozhodne jakkoliv, je něco, co je jeho vážným problémem. Kdyby to bylo podloženo tou smlouvou, tak to byste viděla jako neproblematickou záležitost. Pokud by ta smlouva byla by jasně daná předtím, ale kdyby i peníze třeba šly z účtu na účet, tak to vidím jako, že to se dá dohledat, to nikdo netají. Jestliže nesu nějaké peníze v obálce, tak je tajím. Pokud je dám z účtu na účet, vždycky se dá doložit, že ty peníze odešly, a já jsem to nějak netajil. Facebook s další otázkou mířící do Hyde Parku na Vladimíru Dvořákovou od Medquerta. Dobrý den. Mirek Topolánek v březnu 2010 na sjezdu členů americké obchodní komory prohlásil, že Věci veřejné jsou mafiánský projekt lidí i z okruhu ODS, ovládajících situaci v Praze. Neukazuje se nyní, že měl pravdu? Děkuji za odpověď, Medquert. Já mám obavy, že právě nejde jenom o jednu stranu, respektive já bych chtěla rozlišit, když hovořím o straně, nemluvím absolutně o všech poslancích a o všech členech této strany, protože tam musíme naprosto rozlišovat, kam se ta politika dostala z hlediska vedení a určitých konkrétních lidí. Takže stejně tak, jako nebudu mluvit, že je mafiánská ODS, nebudu říkat, že je mafiánská VV nebo jakákoliv jiná strana. Ta rovina, že vlastně Věci veřejné od počátku byly propojeny i s tou bezpečnostní agenturou, se ukazovala jako hodně problematická. Myslím, že řada politologů na to upozorňovala. Jenom třeba z toho důvodu, že přicházelo mnoho lidí z těchto struktur vlastně potom na ministerstva, a pro bezpečnostní agentury není tak ani podstatná třeba veřejná zakázka, je velmi podstatný přístup k informacím. A to tím, že se ti lidé dostávali na ministerstva, tak zjistili vlastně, jak se rozhoduje, kdo rozhoduje, jaké jsou mechanismy, a případně se dostaly i k věcem, které nejsou běžně přístupné. Takže já zase bych tady nerozlišovala. Já mám obavy, že ty mafiánské praktiky, a znova říkám, vzpomeňme si už na to období volby prezidenta, kde to bylo naprosto zřetelné, co se vlastně tady dělo. Je to hluboce zakořeněno v naší politice a bohužel ta politika se dostala do této fáze, a tam já, když jsem říkám, potřebuji diagnózu, potřebuji anamnézu, potřebuji vlastně vědět, co se děje, proč se to děje, a vlastně jak léčit. Z toho ven vůbec. Jak z toho ven, to je ta otázka. Je vůbec nějaká možnost tedy přechodu z té podnikatelské sféry do té politiky? Na tom a priori nemusí být nic špatného. Mluvila jste o tom spojení s firmou ABL, které tady samozřejmě je. Je to přijatelné přejít z takového to podnikatelského subjektu do politiky, a jak by se to mělo dělat? Tak já si myslím, že samozřejmě nemůžeme říkat, že kdo je podnikatel, že nesmí jít do politiky, to by byla jasná diskriminace, ale tady se musí udělat jedna věc, jenom bohužel mám obavy, že na to není vnitř
vnitřní síla tady se musí naprosto odříznout vlastně politické rozhodování o napojení na určité finanční skupiny. Tady to funguje tak, že vlastně nejenom ministři jsou tedy stranicky jmenovaní, ale kolem nich jsou i náměstci, kteří jsou většinou stranicky jmenovaní, ale přitom ty náměstci nemají ani tak moc, neříkám, že vždycky, ale v mnoha případech tak moc sledovat, jestli ten program odpovídá jejich straně nebo nejde proti ním, ale spíše kudy vedou peníze, jakýmsi způsobem. A proto pak také je daný, že prostě tady na to ministerstvo půjde náměstek, který bude z tohoto kraje, tamhle půjde jiný, který je z jiného kraje. A tímto způsobem to vypadá vlastně, že oni dostávají kontrolu o tom a už převádějí ty peníze, to je podstatně horší, už i přímo do těch regionů. To je ten velký problém. Tohle to je to, co ukazovalo kauza Drobil, to je to, co vlastně se ukázalo, když třeba, myslím, že tady v Hyde Parku na pana Machalka byla otázka, kolik lidí z ODS musel přijmout i na ten fond. My máme neskutečné množství expertů, kteří se někde objevují, kteří neprocházejí výběrovým řízením. Zatímco se snižují platy ve státní správě, tak se objevují prostě experti, kteří mají peníze samozřejmě úplně jiným způsobem, ale ta otázka neprocházejí výběrovým řízením, proč jsou experti. To znamená, tam je nutné udělat řez a vlastně zabránit, aby tato politická linie ekonomická, aby fungovala. Zákon o státní službě, zabránit, aby se měnil personál po každých volbách. Můj odhad je taková ta malá analýza, kterou jsem si dělala, že až 1/5 úředníků na ministerstvech se mění a jsou to především úředníci, kteří jsou vztaženi k ekonomickým otázkám, k dozorčím, k rozhodování o těchto těch věcí. A to je strašně špatně a proto jsme v té situaci, v jaké jsme teďko, proto vlastně máme ty problémy s korupcí a s tím, že prostě vlastně si pak někdo hraje proti někomu, protože jde o velké finanční prostředky. Dobrý večer, tady Hyde Park, Daniel, telefonujete k nám, můžete se zeptat Vladimíry Dvořákové, na co je libo, kdo pak se dovolal? Dobrý večer, tady pan Červenka, kraj Vysočina. Já bych chtěl velmi pozdravit paní profesorku Dvořákovou, které si nesmírně vážím, ať už za její postoje prostě v různých kauzách, tedy té právnické fakulty, či jejich odborných pohledů politologických, to mě velmi vždycky povzbudí ten její pohled. A také bych tedy přispěl otázkou. Dnešní situace mi velmi připomíná určitou jakýsi fenomén, bavíme se o jakémsi fenoménu, určitý pohled na 90. léta. Tam spousta lidí viděla, vlastně my jsme možnost zažít privatizaci, tunelování bank, podniků, prostě věci, které dneska jako z některých zažasnem dneska třeba. A vlastně dnes se děje něco podobného o úroveň výš, kdy vlastně ten biznis, ta politika už je přímo v té politice, už to přímo tím hýbe. Čili chtěl bych se zeptat paní profesorky, jestli to vidí určitou paralelu, alespoň náznakově, a jak by to vlastně obyčejnou voliče, jakým způsobem by ho zorientovala v té situaci, jestli jde opravdu jenom o prostání biznesu, nebo je to nějaká mafie. Víte, narážím na různé styky politiků, vlastně, já nevím, s obchodníky, s prostředkovateli, se zbraněmi na ministerstvu obrany prostě a na každém tom ministerstvu bychom našli prostě prostoru, strukturu, která je navázána na toho ministra, na ty politiky. Toto už je teďka dnešní době tak viditelné, že i ta současná kauza je proti tomu, řekl bych, celkem jako pohodička. Jak to vidí paní profesorka? Děkuju. Pane Červenko, děkujem. Paní Dvořáková, pusťte se do toho. No, pohodička, dovedu si představit lepší, zcela upřímně. Ta analogie s 90. lety samozřejmě je na místě, abych to brala spíše historicky. Ten vývoj v 90. letech se vyznačoval, který byl velmi komplikovaný a nutno říci, že nikdo vlastně pořádně nevěděl, šlo se dost do neznáma, ale vyznačoval se jednou věcí a to byl úprk před právníky. To znamená nevytváření prostředí, který by dávalo základní pravidla, který by vymezovalo tu soutěž, třeba soutěž v privatizaci, ale naopak dávalo jasně najevo, že kdo byl propojen s jakousi politikou, s politickou stranou, se skupiny v rámci určité politické strany, tak měl šanci vlastně velmi rychlého sociálního růstu, když to vezmu tímto způsobem. To pokračovalo.
samozřejmě po privatizaci už se objevovaly věci, kdy bylo podstatně horší některé věci, jak se dostat k některým prostředkům nebo finančním prostředkům, ale svým způsobem to propojení ekonomiky a politiky, napojení na určité politické skupiny hrají roli. A to, co my jsme jako politologové naivně, já budu mluvit za sebe, jako politolog jsem se velmi naivně domnívala, že v momentě, kdy začaly vznikat kraje, že to je vlastně v souladu s politologickou teorií prostě decentralizace a demokratizace, protože ty věci se budou řešit vlastně blíže občanům. A kraje vytvořily vlastně velmi zajímavou strukturu, kdy, tady se říká kmotři, někdy velrybáři, kdy vlastně se propojují ty krajské struktury s místními podnikateli, ale je to do té míry, že oni ztrácejí vlastně, nebo vedení stran ztrácí kontrolu nad tím, co se dělá v těch krajích. Vezmeme si v Praze, když vznikla koalice, tak ani pan Nečas, ani pan Sobotka nejásali. Oni nechtěli velkou koalici, protože si byli vědomi toho, že to tu stranu jejich v svým způsobem poškodí. Ale neměli nejmenší šanci to ovlivnit, protože by si to financování odinot. Razantně zasahovali, ale vůbec, jestli tedy neměli být razantnější i s tím vědomím, že to třeba nevyjde. No, oni kdyby byli razantnější, tak už by nebyli předsedy strany. To je ta základní věc, že prostě ten předseda strany je velmi závislý na té určité podpoře. Proto třeba pan Nečas i hájil pana Drobila, protože to byla severní Morava ve spojení s jižní Moravou, která byla prostě pro něj podstatná jakoby stranická podpora. A tohle to je velký problém a proto říkám, jediná cesta je, ale to zase si oni také neudělají, protože nemůžou, to musí být velký tlak, je vlastně přerušit tu možnost z těchto velkých funkcí ty peníze převádět. Paní profesorko, k té paralele, na kterou se pan Červenka ptal, v té analýze zmiňujete ten úprk před právníky v 90. letech. Platí ta paralela pro úprk před právníky pro dnešní dobu? Neustále to právo pokulhává tak jako v těch 90. letech? Ale ono nepokulhává právo, ono pokulhává interpretace práva. Tam je základní problém, že my jsme se třeba do této chvíle nedokázali politicky shodnout nebo v interpretaci třeba ústavy. Třeba v tom, jestli když padne vláda, jestli má prezident okamžitě nebo co nejdříve, nebo do jaké doby má jmenovat nového premiéra, a nebo jestli může čekat měsíce. A paradox je, že když to jednou udělá takto a podruhý jinak, tak vlastně politici ho kritizují jenom podle toho, jestli jim to vyhovuje nebo ne. To znamená, my jsme po volbách 2006, po pádu první Topolánkovy vlády, byli asi 6 měsíců bez vlády. A nebyla jmenovaná nová, protože to čekalo na senátní volby. Byla tam ta první Topolánkova vláda, ano, která nezískala ona zůstávala, důvěru. Ano, ale zůstávala a vlastně nezískala důvěru. A ona zůstávala a zůstávala a zůstávala, protože se čekalo na senátní volby, na sjezd ODS. Pořád se čekalo, nežli byla jmenovaná. Když padla vláda uprostřed předsednictví, kdy všichni víceméně čekali, že se ty dva měsíce ta vláda to dojede, protože to bylo rozdělaný, tak pan prezident řekl, dejte mi rychle jména, nebo já to teda budu jmenovat bez vašeho souhlasu. Potřeba odstranit tuto vládu a přerušit toto fungování. Ale ta interpretace té ústavy vlastně nevyvolala jako dotazy, ani jediný dotaz novináři, proč teďko ano a tehdy ne, třeba jenom toto. Jak má ta ústava být interpretována? A vlastně tohle to je neustále, že s těmi pravidly my si hrajeme podle toho, jak to vyhovuje, které politické strany, že někdo najednou kritizuje prezidenta, druhýho chválí, pak je to zase naopak, podle toho, jak to konvenuje těm jeho zájmům. A to je obrovský problém. Pojďme na chat pro další dotaz pro Vladimíru Dvořákovu od Jardy. Dobrý den. Osobně zastávám názor, že morální bahno, politická špína, společenská degenerace, to všechno odstartoval pan ekonom Klaus výrokem, neznám pojmu špinavých peněz. Byla toto zelená pro gaunery, zloděje, podvodníky ekonomické a finanční mafie? Já si vzpomínám na několik výrazků pana prezidenta, který říkal, toto jsem nikdy neřekl, dokonce pan to podívejte se mi do očí, já jsem to takhle přesně nikdy neřekl. Popravdě řečeno, nerozlišování peněz, respektive nepřijetí určitých pravidel, které by měly zabránit praní špinavých peněz, je jeden z problémů, který nesporně ovlivnil tu situaci u nás. A ten druhý, který bych řekla, je skutečně to, že nevstoupil v platnost zákon o státní službě, který by vytvořil skutečně nezávislý státní aparát, který by skutečně dokázal zabránit tomu, aby ty peníze ze státu se rozebíraly tímhletím způsobem. Dobrý večer, tady je Hyde Park, Daniel, telefonujte k nám, můžete se ptát, kdo pak jste? Dobrý večer, zdravím vás z Brna. Chtěl jsem se zeptat, kam současná situace se řítí nebo kam se vedeme,
Když vlastně tady se bavíme, já teda sleduju tu politickou scénu a prakticky za poslední roky vidím jenom mocenský boje, prostě dohady, prostě já bych očekával od té politické scény, že prostě bude řídit stát, že ten stát někam povede, že opozice s vládnoucí stranama budou prostě nějak komunikovat, budou se věčně dohadovat. Prostě bude to mít takzvaně úroveň. Když se podívám na vedení vlády, sympatický pan premiér Nečas sice je sympaťák, ale prostě já kdybych řídil firmu, tak jak on řídí vládu, tak tu firmu druhý den zavřu. Teď prostě tam si každý dělá, co chce. Prostě i když je to koalice, jsou tam nějaké vazby, jsou tam nějaké ohledy, tak přece když jsou předseda šéf té vlády, tak ty lidi mě musí poslouchat prostě, a ne, že si každý bude dělat, vyskakovat, co bude chtít, ale to se trošičku odbíhám. Čili hlavní problém vidím v tom, že prostě ti politici neřídí stát, nestarají se o stát a furt se jenom dohadují, hádají, mocenský boje, odvádí pozornost od podstaty. A já mám velikou obavu, když to vidím vlastně, že se to děje vlastně tady v celém tom západním světě. Vemte si, že vlastně nikdo si nepřipustí, že my si všichni žijeme nad poměry. Já nevím, jestli někdo byl třeba v nějakým rozvojovém světě tady z té republiky, když se tady máme, jak se to řekne slušně, jak prasa. Dáme to přísloví, zkuste z přísloví vyvodit nějakou otázku pro Vladimíru Dvořákovou. Takže otázka je, kam to povede, že mám veliký obavy, prostě, že takhle přijdou zase ty komunisti k moci, protože samozřejmě ten obyčejný člověk, obyčejný lidi přece jak dlouho to budou trpět. Je to jenom otázka někoho nějaké vůči osobnosti, která se zase toho ujme, nemám obavy, že tady uprostřed Evropy by zase komunisti se dostali k moci, ale prostě kam to vede? Já se obávám prostě o tu kvalitu té kapitalistické společnosti jako pravicovej volič, by mě to teda nesmírně mrzelo, kdyby se zase to všechno otočilo zpátky, ale výhledově prostě se obávám, že to vede špatným směrem. Takže jak to může skončit a jak prostě s těma politikama zacvičit, aby skutečně začali dělat svou práci? Rozumíme té otázce, pojďme nechat paní Dvořákovou odpovídat. Tam jsou v podstatě dvě otázky v tom schované. Začneme u toho, kam to povede. Ta byla jasně vyřčena. No, to je ta otázka, kterou já si kladu v té práci, kdy popisuji opravdu to rozkládání státu, kdy ten stát přestává plnit, a to tady bylo řečeno v té první otázce, přestává plnit ty základní funkce. A tady není o tom, jestli ten stát má být silný nebo slabý, jestli má řešit mnoho věcí nebo málo. Tady musí být řečeno, co ten stát prostě řešit je bude. Takový a takový. A v tom okamžiku je to jasné. Tam musí být pro určitou politiku řešeno, jak stát, jakou má dlouhodobější vizi, jakou má dlouhodobější koncepci. Na jeden příklad, který je naprosto jasný a který myslím je pochopitelný pro každého. Jestliže my si řekneme, jsme v NATO, jsme malá republika, je nás asi tolik a tolik, jaká bude naše obranná strategie, tak předpokládám, že se bude prostě definovat, jakým způsobem, na co se zaměříme, jestli tedy na letectvo a budeme bránit vzdušný prostor, nebo jestli budeme mít ty tanky, nebo jestli budeme mít chemiky, nebo co vlastně budeme, čím nemůže mít všechno, je jasný, že se musíme bránit s někým. To se přece svého času udělal, bude se mluvil o letectvu, o chemicích a nic. Ale v momentě, kdy přijmete dlouhodobou strategii, tak potom, když někdo přijde, řekne, koupíme pandury, tak vám řekne, ne, pandury nekoupíme, protože budeme mít chemiky a letectvo. A nebo teda budeme mít pandury a nebudeme mít gripeny. Ale tady je to tak, že vlastně každá vláda, která přijde, tak si může přijít s něčím, co je specifické. A to znamená, to jsou další provize pro mnoho... Jo, tím, že není koncepce státu, tímto koncepce vlastně určité politiky, tím se umožňuje vlastně zneužívání těch prostředků, které jsou naprosto neracionálně využívány. A to je ta správa toho státu. To si myslím, že je ta hlavní věc. A jinak ještě k tomu, jestli hrozí návrat komunismu jako z komparativního hlediska, nikdy se to po přechodu k demokracii, když ta demokracie se neudrží, tak se to nevrací k tomu, co bylo předtím, ale k jinému typu autoritářského režimu. A pokud bych sledovala tady některé signály, a já to teď myslím zcela vážně, které se pohybují velmi, velmi výrazně až napravo, tak já bych si dokázala představit posílení krajně pravicového, populistického, nacionalistického diskurzu a mám pocit, že prostě to tady velmi sílí a vytváří se tu zcela jednoznačně prostor pro takovéto vyústění, které je velmi vhodné, historicky to víme, pro ventilaci napětí obyvatelstvu. Nemůžou za problémy ti, co
rozkradli ty miliardy, ale mohou za to ti, co jsou nepřizpůsobiví, ty, co zneužívají sociální dávky. A tenhle diskurs tady začíná být velmi silný a já ho považuji za velmi nebezpečný. Čet s další otázkou mířící do Hyde Parku ptá se, možná to i uvidíme, Igor. Dobrý večer, vládní koalici má neustále případy typu Drobil, Vondra, Škarka, Bárta a podobně, které se těžko vysvětlují. Důchodovou a zdravotnickou reformu odmítají nejen lidé, ale i odborníci. Jste pro předčasné volby v České republice? Takhle, já si myslím, že odborníci odmítají vládní reformy zcela oprávněně v tom smyslu, že prostě není možné lít vodu do cedníku. To není řešení. To znamená, tady se musí vytvořit prostředí, na které potom mohou být reformy a ty mohou být takové nebo makové, to záleží potom, koho si kdo zvolí. Předčasné ale je to o tom, volby, jaký ten stát má být. Ale ten stát prostě musí mít jasně a musí hlavně mít ucpané ty díry v tom cedníku. To je to též jako ve zdravotnictví se říkalo, neustále se udělá kontrola. A doteďka neslyšela jsem, že by se dělala kontrola, jaké přístroje ty nemocnice nakupovaly, kdo je nutil nakupovat ty přístroje, které nepotřebovaly, proč je nakupovaly předraženě, od které firmy je nakupovaly. To by byla velmi zajímavá odpověď a možná, že by se podařilo část těch dírek v tom cedníku ucpat. Ale předčasné volby, abychom úplně odpověděli. Jako oni ty předčasné volby toho asi v téhle chvíli bohužel moc nevydrží. Tady je prostě nutný nějakým způsobem donutit, vytvořit tu transformaci, která by umožnila ucpávat ty díry v cedníku a potom se můžeme bavit normálně o alternativách, pravý střed, levý střed, soupeření ideí, představ, jak ty reformy budou, hledání kompromisu a podobně, ale musí se najednou vytvořit aspoň ten prostor, kde ta správa věcí veřejných bude správou věcí veřejných a kde politika se nebude konat o tom, na koho co mám, koho kdo vydírá, kde já mám takhle v šuplíku nějaké kompromitující materiály. Mimochodem proti reformám se dnes protestovalo se proti ním v Brně. Proto tedy zaměřme do Brna, zaměřme za Zuzanou Janákovou, která má k dispozici minimálně jednoho hosta v tuto chvíli. Dobrý večer, Zuzano, pusťte se do toho. Dobrý večer, tak já vás zdravím z Moravského náměstí, kde právě tyto protesty probíhaly a někteří účastníci demonstrace využili přítomnosti našeho štábu a chtějí se paní Dvořákové zeptat na pár otázeček. Mým prvním hostem je Libuše Gottwaldová, která je místopředsedkyní výboru Svazu důchodců České republiky v Brně. Dobrý večer. Dobrý večer. Já vás pěkně zdravím, paní profesorko, a jak už bylo řečeno, byla jsem účastnící demonstrace. Není vám asi tajemstvím, že lidé jsou politikou velmi znechucení, velmi otrávení. A momentálně se to týká současného našeho primátora, pana Onderky. Jak je možné, že vždycky takové kauzy vyjdou najevo v souvislosti s nějakou aférou kolem vládních politiků? Mně se to zdá, že opravdu tady ti lidé, aby zastírali svoje chyby, tak prostě vybírají nějaké takové ty kauzy na ostatní. Děkuji vám za odpověď. Tak samozřejmě, já už jsem tady říkala, že já nevylučuji tyhle kauzální souvislosti. To znamená, že prostě někdo začne něco dělat a buď, aby se odpoutala pozornost, nebo aby ten dotyčný přestal některé věci vyšetřovat, tak se na ně něco vytáhne. Problém ovšem je, že když někdo jde do vrcholné politiky, tak by si měl být jistý, že není vydíratelný a že tam není nějaký problém. A to je ta základní věc. Naši politici se strašně rozčilují, že se jich vlastně novináři ptají na věci, které nejsou pro ně příjemné. Jemné, ale jestliže jdu do politiky, tak musím počítat s tím, že budu novináře zajímat i jak moje studium, i moje majetkové poměry, i to, co se kde dělo. I když to potom může být použito v jedné skupině proti druhé, to právě bohužel ta politika se dělá tady takhle a má ten charakter, který spíš odpovídá mafiánským způsobům, ale prostě politici by si měli zvyknout, že jsou pod kontrolou a že prostě jsou některé věci, které musí vysvětlovat. Já nemám ráda, pokud to jde pak do sféry intimity, to už mi připadá. Že prostě není vhodné, ale jsou věci, které prostě ten politik ukazuje, že něco dělal, co odpovídá. Paní Libuše, stačí takhle odpověď, případně drobná podotázka? Děkuji za odpověď, ale mně to připadá jako vždycky načasované, jako nějaký zastírací manévr a zástupný problém pro aféry kolem vládních politiků.
Já si myslím, že prostě to, ty zástupné problémy jsme viděli, my jsme říkali šetření třeba na ministerstvu obrany a najednou se objeví kauza Promopro, přičemž to vůbec nezvabuje třeba pana Vondry zodpovědnosti za tu kauzu, protože skutečně byl za ní zodpovědný, ať už v jaké rovině nechť vyšetří. Čili ta možná souvislost tady, Prostě určitě je, že tam jako ta snaha odpoutat pozornosti nám tady bývá. Tak prozatím děkujeme do Brna, přejeme příjemný večer, nashledanou, ještě se uvidíme během dnešního Hyde Parku, to mohu slíbit. Teď otázka, řekněme, psanou formou v dnešním Hyde Parku, která je na Facebooku. Aleš Vojtek, dobrý večer, nevidíte problém honby médií za senzacemi? V poslední době to vidím denně. Novináři se záměrně opakovaně ptají tak, aby politici odpověděli způsobem, který by mohl rozdělit politickou scénu. Samozřejmě může se to také stát. V mnoha případech někdy se ví, že média velmi dokáží rozhádat tu politickou scénu, protože po provokativní otázce, kterou někdo zodpoví, druhý řekne, nikdy neustoupím a podobně, tak pak se najednou uzavře prostor pro jakékoliv jednání. Takže média mohou sehrávat tuto roli tady, ale bych řekla, že v této chvíli spíš problémem není ani, že by média si vymýšleli kauzy. Tady je prostě problém, že těch kauz už je teďko i tolik, že ani vlastně není šance nějakým způsobem dovyšetřit a prostě přecházíme od jednoho případu k druhému a svým způsobem vždycky si řekne člověk, že už to nemůže být horší, tak zjistí druhý den, že ono je to ještě horší. Tady se vytváří třeba, není, jak se ujal pojem mystifikace, což mě připadá jako naprosto hrůzný, protože já se domnívám, že když někdo mystifikuje, tak jako česky řečeno lže. Politik, který lže, nemůže v civilizované zemi pokračovat dělat politiku. Tady je to vnímáno, že to byl vlastně dobrý fór, jako tak takhle je dostal, že jo, to je frajer, protože také dostal nějaký ty šéfreaktory tou mystifikací, načež pak se začne další kauza a ten také mystifikuje. A v tomto momentě už, když se na to občané dívají, tak říkají, tak teďko ten politik říká pravdu, neříká pravdu, nebo je to opravdu mystifikace. To znamená, tam se naprosto radikálně snižuje důvěra lidí v politiku. A vůbec to, co je tvrzení. A tohle to je snížená důvěra vlastně běžnou komunikaci, která by měla být běžná, tak vlastně vždycky znamená obrovský problém pro tu společnost a rozkládá tu společnost. Ta společnost prostě přestává mít důvěru v cokoliv a snižuje se pak důvěra i v jednání mezi lidmi. Dobrý večer, dovolali jste se do Hyde Parku, můžete se ptát, kdo pak jste? Dobrý den, Štenberg z Prahy. Zdravíme. A chtěl jsem se jenom zeptat paní profesorky, jestli si nemyslí, že základ celého problému spočívá vlastně v soudnictví, protože tady proběhlo neuvěřitelné množství různých kauz a vždycky ta kauza prostě s velkým třeskem jako započne, ale vlastně mimo pana ministra Svobody kdysi, kterého zavřeli za nějaký problém prostě v řádu 2-3 milionů. Tunelování Liberty, ano. Ano, tak se vlastně nikdy nikomu nic nestalo. Všichni, a přitom se jedná o mnohem větší finanční prostředky a ta vymahatelnost práva mi přijde prostě absolutně nedostatečná. Jestli by se k tomu paní profesorka Určitě se vyjádří, pane Štenbergu, děkujeme za otázku, paní profesorko. Já si myslím, že to je ten princip toho právního státu, o kterém jsme hovořili u prku i před právníky, kdy vlastně to právo nebylo přesně vymahatelné, ale není to, podle mě bych neviděla ani tak velký problém v soudech. Osobně bych skutečně neviděla velký problém v soudech, ale v rovině zaprvé, jak jsou nastaveny zákony, tam se mnohdy stává, že těsně než je nějaký zákon, který má mít trochu protikorupční účinky, tak před posledním čtením se tam prostě udělají dílčí změny, které prostě posunou ten zákon, takže se stane naprosto bezubým. A co je nejpodstatnější, je otázka vyšetřování policie. Soud může rozhodovat pouze na základě toho, jaký má předložený důkazy a jestli tyto důkazy jsou dostatečné nebo nejsou dostatečné. Já nemám pocit, že tady by soud v případě, že ty důkazy byly dostatečné, že by víceméně nerozhodl. Problém spíše, že se to k soudu buď to vůbec ani nedostane, anebo se to dostane v podobě, která vlastně neumožňuje ani tomu soudci to de facto rozhodnout. Takže každopádně bych řekla, ten problém vyšetřování těch kauz, dotažení do konce, snaha je ovlivňovat. My víme i, že byly snahy třeba i ze státního zastupitelstva některé kauzy ovlivňovat. Takže
toto bych viděla jako velký problém, ale nevztahovala bych to konkrétně k těm skoucům. Spíš bych viděla ten proces možná dozorování ze strany tedy státního zastupitelstva a především tedy v práci policie a dotažení těchto věcí. A zase jsou to podmínky vůbec pro práci té policie, je to organizace, je to zabezpečení, možnosti, co mají. Mám obavy, že ten zákon trochu spíš nahrává těm na druhé straně. Dobrý večer, tady Hyde Park. Spojil jste se s námi prostřednictvím Skypeu, tak se můžete dobrý ptát. Dobrý večer. Dobrý večer. Chtěl bych se zeptat paní, tady Jiří Rejda z Rokycan. Chtěl bych se zeptat paní profesorky, jak vidí eventuálně další vývoj, já nevím, v politice naší vlády, pokud by z ní odešli zástupci věcí vyvolených, nebo věcí veřejných, pardon, nebo přímo v osobách pana Bárty a pana Jona, protože spousta lidí je považuje, řekl bych, za garanty, i když po těch událostích teďko možná trošičku rozporuplné, ale víceméně za garanty takového toho radikálnějšího boje, dá se říct, proti korupci nebo vůbec proti plýtvání státními penězi. Děkuju. Víte, ono je velmi obtížné říct, jestli ti lidé opravdu byli garanti, jak se stylizovali před volbami 2010 jako proti korupci. Hovořili velmi často i lidé, kde mně to přišlo hodně neuvěřitelné, že vůbec se odváží o tomto hovořit, protože to byli lidé, kteří byli vnímáni velmi silně, že s tou korupcí jsou zpěti. Těch alternativ, pokud by odešly věci veřejné z vlády, je celá řada samozřejmě. Jedna z možností je, že může pokračovat třeba vláda, která bude menšinová, kdy poslanci věcí veřejných ji nějakým způsobem podpoří nebo jiná opoziční strana ji podpoří. Může ta vláda pokračovat, i pokud část věcí veřejných odejde, protože ta 118 je dosti velká většina, takže prostě pokud by odešlo, teď pohybuje kolem, já nevím, 6-10 členů, prostě ta vláda může v nějaké podobě fungovat, mohou být samozřejmě i předčasné volby, ta změna ústavy, která pak nakonec, nebo ta změna, která byla pak přijata, která nevedla pak takhle s tím předčasným volbám, ale umožňuje, že sněmovna se může vlastně rozpustit 3/5 většinou, pokud se na tom usnese. Takže tam je celá, a požádá to prezidenta, jako je to, tam je celá řada věcí, která samozřejmě může být i podstatní, ale pro mě je otázka. Ta právě spíš mířila k tomu, jestli, jak si tedy nebudou pan Bárta a pan Jon chybět, jakožto ti garanti boje proti korupci. Já právě to, co jsem chtěla říct si teďko, ten problém je v tom, že já mám vážné obavy, že už ta vláda není schopná, i když tam budou nebo nebudou, vlastně takřka realizovat ty reformy, protože v momentě, kdy nikdy nevíte, kdo co na koho vytáhne a která kauza bude a prostě jsou tam teda problémy i z hlediska těch financování a nejenom tedy u věcí veřejných, ale buďme upřímní, týká se to i těch dalších politických stran nebo osobností, tak prostě se nedá vlastně vládnout. A tady se promarnilo obrovské množství času a je otázka, co prostě ta vláda bude moci ještě dělat v takto zeslabené podobě. Načetu je další otázka, mířící do Hyde Parku. Metkvert se ptá, dobrý den, kauza Drobil, Nečas se ho zastal. Kauza Kalousek, Nečas mlčí. Kauza Vondra, Nečas mlčí. Kauza Bárta, Nečas mlčí. Takhle se chová premiér, přijde mi, že Petr Nečas na tuto funkci nestačí. Děkuje za odpověď Metkvert. Vy to zmiňujete v té své analýze polohu premiér. Je tam skutečně, já si myslím, že premiér, respektive předseda strany, a to i u těch hlavních stran, ztrácí kontrolu ve své podstatě nad tou politickou stranou. A je poměrně dosti jasné, že třeba pan Nečas se zastával pana Drobila, protože to byla přesně ta otázka, kdy on potřeboval tu podporu stranickou a vlastně i z toho regionu, který byl a prostě neodvážil se podle mě ani proti tomu jít. Navíc to byl první místo předseda. V momentě, kdy najednou byl ohrožen Štěpán Vondra, tak samozřejmě pro premiéra a pro předsedu strany, v momentě, kdy mu teda odvoláte druhého místo předsedu, teda
jako než byl druhý, první místopředseda, byl a pak teda řadového místopředsedu, tak už je to opravdu veliký problém. Pan Nečas, mám pocit, že se nechce namočit do těchto vnitřních konfliktů, protože on nechce do toho přímo konkrétně vstupovat, protože už je to jenom další vyhrocování, ale ta situace nedělá vůbec nic, také opravdu příliš nenahrává možnosti řešit tu situaci, ale popravdě řečeno, co dělat? Koho, jakým způsobem vlastně v tuhletu chvíli pokračovat, v jakým způsobem vůbec zachovat jakousi tvář a zachovat, jak ta politika vypadá. Je to velmi obtížné. Moravské náměstí v Brně, ještě jednou Zuzana Janáková, její hosté. Dobrý večer, Zuzano, ptejte se. Dobrý večer, tak já mám tady druhého hosta, kterým je Pavel Kreitl a je to další účastník dnešní demonstrace. Dobrý večer, já zdravím do studia i diváky u obrazovek. A abych začal otázku, tak nejdřív musím ocitovat z naší ústavy, z Listiny základních práv a svobod, článek 23. Občané mají právo postavit se na odpor proti každému, kdo by odstraňoval demokratický řád lidských práv a základních svobod založený listinou, jestliže činnost ústavních orgánů a účinné použití zákonných prostředků jsou znemožněny. No a otázka zní, jak poznáme, že někdo odstraňuje demokratický řád, jaké jsou ty indicie toho, že už se to děje, případně, jestli už to náhodou neběží naplno. A jak se pozná, že činnost ústavních orgánů a účinné použití prostředků jsou znemožněny? Už nemáme už náhodou takový stav, případně můžete definovat hranici, kdy to stoprocentně poznáme, jak to vypadá, když už teda jsme v tom. Ta otázka je samozřejmě velmi, velmi složitá, jak dávat. Přesto já si myslím, že občané by měli být asi pozorní a tyhle ty věci si hájit, protože vlastně ochrana té svobody patří k tomu nejdůležitějšímu té společnosti. Pokud ta svoboda není, už není potom možný další hledat nějaké řešení, které byly společně s občany. A já si myslím, že by média měla reagovat, média, veřejnost, reagovat mnohem výrazněji na některé věci, které mohou být jakýmsi signálem, které by, řekněme, do budoucna mohly vést k tomu ohrožení a zbavení svobody. A jedna z těchto věcí mi připadá, že poměrně usnula třeba ta otázka těch krásně přeskakujících ozbrojenců. Ten záběr byl kouzelný tady v České televizi. Ono to působilo komicky, jak teda přelejzali to zábradlí a moc jim to nešlo, ale na druhou stranu samopaly, to, co to měli teda za nejsem odborník na zbraně, nutno říci, které zde měli, za druhý skutečně rovina, že oni odebrali počítače a materiály z kanceláře veřejnoprávní televize, který potom zkoumali. Tak za prvé to bylo jasné poselství redaktorům, podívejte se, my prostě přijeme se samopalama, co si budete s námi dělat. Tohle to se dělá skutečně v momentě, kdy někde demokracie končí, tak takovýhle ty násilný momenty ukazují, kdo má tu moc, tak je poměrně dosti běžná metoda, jak se to dělá. Takže to mě dost vyděsilo, že zde bylo. A druhá věc, oni si prozkoumali materiály, které vůbec neměli vidět. V těchto materiálech pravděpodobně byly informace, kterým poskytovali novinářům lidé zevnitř. Tím pádem oni zjistili, kdo pomáhá novinářům zevnitř a zastrašili všechny možný potenciální lidi, kteří by chtěli těm novinářům ty informace dát, protože oni dali najevo, že se k těm materiálům umí dostat, i když budou tajit své zdroje. Toto je obrovský problém. Společnost i média, tak se to zaznamenalo, se řekla, jak jako to tady dělali a oni říkají, tak asi pochybili. Na toto si nedokážu představit, že by v západní společnosti nenásledovaly masové protesty, protože by se upozornilo na to, že tohle si nikdo nesmí dovolit v demokratickém státě. A tady to vlastně tak nějak jako přešlo podobně jako ta mystifikace, to byl taky hezký týden z hlediska politologického, teda, že to následovalo jedno po druhém. A ta společnost vlastně byla strašně, tak jako se jim to nelíbilo, no, popravdě řečeno, ale ta reakce měla být mnohem silnější, protože v momentě, kdy už je to odstraněno, tak už popravdě řečeno, ty lidové protesty příliš nemají co chránit. Tak, Pavle, dobrna, děkujeme za otázku, zdravíme Zuzanu Janákovou, přeji pěkný večer. Naschledanou, pojďme k těm psaným otázkám a těch stihneme ještě co nejvíce. Na chatu je ta nejbližší. Ptá se Pepa, dobrý den, politika podle vás funguje jako mafie, můžete prosím pojmenovat hlavní rodiny a kmotry. Kdo je capo di tutti, prezident, myslíte, že při zákulisních jednáních vy s kauza Michálek Drobil dělá nabídky, které nejde odmítnout?
Tak já přeci jenom jsem politolog, nikoli vyšetřovatel a už vůbec ne teda vyšetřovatel z Chobotnice. Mým úkolem není, nebo nemohu, nejsem ani investigativní žurnalista, já nemohu určovat roli jednotlivých věcí. Já mohu konstatovat, a to na základě té politologické analýzy, že v momentě, kdy jedna kauza sleduje druhou, kdy politici vzájemně si se vlastně udávají, vydírají, uplácejí a podobně, tak ta politika se začíná blížit tomu, co se dělá v mafii. Takže nebo v klientelistických sítích, nebo jakkoliv. Já jsem dělala leta Latinskou Ameriku, uplácení poslanců, aby nějakým způsobem hlasovali, prostě v těch latinoamerických zemích se také vyskytovalo. To jsou prostě věci, které jsou signály pro mě, abych já určovala, kde je hlava a kdo všechno v tom je. To bych se neodvážila. Prostě podstatný zde je si uvědomit, že skutečně tady se dělá politika, která nemá racionalitu třeba z hlediska koaličních jednání. Když se vytváří nebo jsou spory uvnitř koalice, tak vždycky by mělo jít o to v normálních zemích, tedy kolik z mého programu prosadím, jestli tam bude více ekologie nebo méně ekologie nebo něco takového. A ta otázka hledání renty je spíše, že ty lidé se dostávají na určitý funkce, kde tu politiku mohou prosazovat. Ale tady bohužel to vypadá, že se lidé dostávají na určitou funkci nikoli proto, aby mohli prosazovat určitou politiku, ale proto, aby se dostávali právě k určitým zdrojům. To znamená, je to takové to soukromé hledání renty. Ale znova chci říci, toto já nemíním vztahovat na všechny politiky, v obecné rovině ty kauzy ukazují, že tady se dostává a velmi zesiluje tento způsob, jak se dělá politika. A to považuji za velmi nebezpečné. Na Facebooku další dotaz v Hyde Parku s Vladimírou Dvořákovou. Divačka Eva se ptá. Dobrý den, paní Dvořáková. Mohla byste prosím specifikovat, jak hodlá akreditační komise postupovat ve zcela zjevných pochybeních při udělování vysokoškolských diplomů? Jak bude dořešena kauza u JAK Univerzity Jana Amose Komenského, pokud se nepletu? Co by se muselo stát, aby některá vysoká škola byla skutečně zrušena? Děkuji. Tak akreditační komise ve své podstatě má zase ty pravomoci poměrně omezené. My dáváme doporučení, která potom realizuje ve správním řízení ministerstvo školství svým rozhodnutím. Ta správní řízení tím, že ty školy se mohou různě odvolávat a tak dále, tak je to velmi komplikované a je to velký problém. Co se týče kauzy nebo Univerzity Jana Amose Komenského, tam akreditační komise na posledním zasedání doporučovala, aby ve své podstatě tedy byla ve dvou případech omezená akreditace, v jiných případech, kde původně ta byl návrh na omezení, jsme pak od toho ustoupili, protože škola přijala celou řadu nápravných opatření. V tom momentě, kdy my jsme teda u dvou oborů, ještě u jednoho doktorského, jednoho magisterského, nechávali omezení, protože se domníváme, že je potřeba, aby se to ještě prostě nějakým způsobem zlepšilo, než se budou moci přijímat další studenti. Dneska jsem se dozvěděla, že ministerstvo se s naším názorem nestotožnilo a že tedy ten náš návrh, a je to poprvé za existenci akreditační komise, nepřijalo ten návrh na omezení akreditace. Co by se muselo stát, aby některá vysoká škola byla skutečně zrušena? Podařilo se nám to už udělat, ale trvalo to opravdu velmi, velmi dlouho. Ty brněnské lapálie, které se teď odehrávají kolem pana primátora Onderky, tam bude akreditační komise nějak zasahovat, prověřovat, jestli ta studia odpovídají vysokoškolským studium? Tam jde o dva případy, tam se jedná o dvě vysoké školy. U té školy s okolností, kde byl pan primátor, je nutno říci, že po změně vlastně majitele došlo, a už dostudoval, tedy došlo k výraznému zlepšení. U té druhé školy, kde šlo, tuším, paní náměstkyně magisterského studia, tam akreditační komise navrhla odebrat vlastně akreditaci pro magisterské studium a v této chvíli vlastně to rozhodnutí je na ministerstvu, aby definitivně rozhodlo po všech procedurách, které souvisí se správním řízením. Dobrý večer, Hyde Park, poslední telefonát do dnešní, kdo pak se dovolal a na co se chce zeptat? Dobrý večer, posluchač Pepik, já bych chtěl pozdravit paní Dvořákovou, který si nesmírně vážím, já ty poslouchám. Chtěl bych se zeptat, zda by přijala kandidaturu na prezidentku. Potom hovořila o tom, že na ministerstvu by se neměli měnit zaměstnanci. Co by ty kmotrové dělali s těma kmotříčkama, kdyby je potom neměli kam dát? A za třetí bych se chtěl zeptat,
Zda si myslí, že strany, které plodí tak velké síly národa, jako je Drobil, Topolávek, John, Bárta, Bondra, Kalousek, Gross, Bursík a další, mají právo označovat KSČM za nedemokratickou stranu a žádat její zrušení. Děkuju. Pepíku, děkujeme. Tak, paní profesorko, přijmete kandidaturu na prezidenta republiky, prezidentku republiky? No, tak já jsem několikrát odpovídala ve smyslu, jestli bych šla do politiky, a odpovídám, že nikoliv. Já si myslím, že moje funkce je jinde. Opravdu si myslím, že ve své podstatě potřebuje spíše lidi, kteří budou nezávislí a kteří budou schopni tu politiku komentovat otevřeně nezávisle, aniž by s tím sledovali jakousi politickou kariéru. A já bych si strašně ráda nerada zbavovala studentů a vědecký práce. Takže to je jedna věc, nechci jít do politiky. Pak tam byly ty kmotři a kmotříčci ve stavu ano, k odchodům z ministerstva. Ale tam je prostě problém, že vlastně tam nejde o to, že ministerstvu teda zůstávají lidé, ale jde o to, že strany, které tady většinou hlásají, že občané musí nést odpovědnost za svůj život a postarat se o sebe, tak v momentě, kdy jim vypadnou poslanci z parlamentu, tak okamžitě tyto strany, které jsou velmi neoliberální, hledají teplé místečko pro ty své poslance, o nichž bych předpokládala, že teda, když hájí tuto myšlenku, tak by ani náhodou neměli chtít nějakou podporu státu, natož tedy teplé místečko na jakéhosi poradce nebo čehosi pro něco. Takže tam je to takové docela překvapivé. Co se týče zákazu politických stran nebo rozdělování stran... Spíše jde o to, jestli ty strany, které mají za sebou tyhle aféry, které tam Pepík vyjmenoval, jestli mají právo KSČM označovat za nedemokratickou stranu. Já si myslím, že vůbec označování nebo vylučování určitých politických stran, pokud ta strana neporušuje zákon a funguje a je v parlamentu, tak mám pocit, že to je spíše otázka účelová. Jiná věc je samozřejmě třeba vytváření určitých koalic a potom třeba postoje KSČM, já nevím, k NATO, k Evropské unii, který může být sám o sobě třeba problémem pro to, aby jiné strany s nimi utvořily koalici. Poslední věc, prosím velice stručně, lidi se hodně ptali na to, kde si tu vaši analýzu mohou přečíst. Ona ještě není dopracovaná úplně, pokud se nemýlím, až bude někde. Tak já zaprvé kus z té analýzy jsem dávala teďko rozhovor pro tvár, vyjde to, já nevím, tam během 14 dnů, takže tam by tam byl kus jako ukázka té práce, ale je to spíš opravdu moje snaha najít si odpověď na otázky, na které mě se lidi ptají běžně, když jdu venčit svého podvraťáka, tak jako se třeba o tomhle tom diskutuje. A já jsem se snažila, abych to zkusila pojmenovat normálním způsobem a jestli bude čas a dokončím to nějakým způsobem, tak bych v nějakou malinkou brožurku, kde by byly prostě ty moje úvahy o tom a snaha vysvětlit lidem, kde asi jsou ty problémy a že možná my ty problémy hledáme jinde, než kde skutečně jsou. Paní profesorko, díky, že jste přišla, věnovala se našim divákům. Takhle vás hodnotí ti, co se hodnotit rozhodli. 6% minus, 94% plus. Váš výsledek v dnešním Hyde Parku. Ještě jednou díky, že jste přišla. Naschledanou. Naschledanou. Sledujte samozřejmě i dál zpravodajské vysílání České televize, to, co se děje kolem věcí veřejných. Samozřejmě mapujeme ve zpravodajských relacích, o tom hodně uslyšíte. V Událostech, komentářích si například budete moci poslechnout poslance Humla. Zatím tedy příchod potvrdil, pokud tato aktuální informace ještě platí. Zítřejší Hyde Park, čas vám řekneme, kdo tu bude. Každopádně bude tu s vámi Pavlína. Naschledanou.